Dobrý den, my jsme v Mankovicích s Honzou Kovářem a my se po roce vlastně vracíme do pšenice jarní, ale do úplně jiného stavu porostu. Ty jsi tady loni měl odrůdu Granny, která byla extrémně odnožená. Teď tady máš, tuším, že kávé Šamsin a je to vlastně zase mírně opožděný. Jsme na druhém listu někde, začátek druhého listu. A jak ten porost byl zakládaný? Já myslím, že tady není špatná půda. Tady je taková ta širší niva Odry, takže ta půda je taková lehčí. Prohřívá se, není to žádný slín, ale je třeba říct, že ty mrazy v tom březnu chodili tak jako v celé republice, takže přesto, to brzdilo. Brzdilo, přestože to je v zemi už, myslím, 4 týdny, tak není to tak rychle venku, jak by mohlo být. No. Není to neobvyklý, jako spíš to prostě stagnovalo přes tu zimu, přes ty období chladna. A tady je nutno říct, že každý den vlastně aktivní vegetace tvoří výnos. Jo, když to sedí takhle na zadku, tak ne. Takže v podstatě bude to chtít popostrčit a myslím si, že máme čas. Určitě na konci příštího týdne jako by se z těch 2 listů mohlo dostávat už někam třeba ke 3., ke 4., ona teďko, když se oteplí, pojede rychle. No a pak už bych tam udělal takový to klasický doporučení, já nevím, když začnu s našima věcma, 0,5 litru fulhumu, do toho bych dal mangán, ty jsi říkal, že máš nějaký nakoupený 0,5 litru manganu, nebo asi. Nebál bych sem se dát třeba 10% močoviny, snižuje apikální dominanci, bude podporovat odnožování, když budeme maximalisti, nějaký hnojivo s dominancí fosforu, určitě bych na to nezapomněl, a litr C-čka, protože má to krásný kořeny, ty jařeny, to C-čko umí schroustat a bude to chtít prostě odstrčit, aby to šlapalo na plný pecky. A teďko já bych se chtěl ještě zeptat, že my jsme tady v opačné situaci, než jsme byli loni, v té odrůdě Granny, a to bylo vlastně na půdě s vysokou organikou, co si pamatuju, která byla hodně odnožená. Jak se ta Granny, ty jsi tam tuším, já jsem ti tam říkal, ať to neředíš apikálem, jak se ti tam potom chovala oproti neošetřeným porostům? My jsme u té odrůdy, která byla teda specificky po těch, řekněme, zahoraných bramborách, to byla jako unikátní situace. Ano. Takže tam té výživy bylo poměrně dost, jak organické, tak i ty minerální. Taky byla hustá. Byla hustá, no. Proto jsme vlastně, že tam šli tou cestou toho doporučení. My jsme to provedli a musím říct, že potom výnosově to dopadlo velice dobře. Na to, že to byla jarní pšenice, tak výnos tuším 65 metráků. Excelentní byla ale kvalita. Tam byly dusíkaté látky přes 13%. Objemová hmotnost byla v průměru, myslím, 825. Jo. Takže jsem se na to ještě nějak zaměřil. Takže ta energie šla do toho zrna. Šla do toho zrna. Řeknu, pšenice ozima, jo, v průměru v tom roce nám dala 75. Hmm. A ta jarní na tomhle konkrétním kusu, tak tam dala 65. Což jako u nás v našich podmínkách, kdy ty jarní pšenice většinou nejsou tak výnosné, jo, kvůli samozřejmě přísuškům na jaře. Tady ti chodí tak 5,5 ty jarní asi, že jo? Když je normální rok, tak kolem 5,5 asi se dá říct. No. Jsou roky i horší, proto my jsme se na ní nikdy moc nezaměřovali, vždycky máme nějakou, například i tuhle kávě s šamsí, nějakou přesívkovou pšenici. Je to doplněk. Máme doplněk a máme i zkušenosti z let, kdy došlo k holomrazům a bylo problém sehnat nějaký osivo, tak vždycky se snažíme mít něco, do zásoby. Něco v rezervě vlastně, abychom osivo, mohli, abyste to ucpali ty díry. Kdyby, no, přesně. Rozumím. Dobře, takže nezapomínejte, ty jařiny bude potřeba popostrčit, zaslouží si to, abyste je dostali do té plné vegetace co nejdřív a aby prostě začali šlapat a pracovat na tom, co potřebujete, to je to zrno a ten pěkný klas. Mějte se hezky.